Takže já jsem Robi a vítám vás na svém videoblogu. Zrovna se nacházíme tady na předvážičce hry Rocksmith od Ubisoftu v pražském klubu Music City. A já vám ukážu takhle nějakou skladbu hezky od začátku. Hrál jsem teď skladbu od kapely Blur, celou skladbu jsem hrál sám, takže jak můžete vidět, v podstatě pokud znáte třeba pár ty hry jako Guitar Hero nebo Rock Band, tak interface těch her je v podstatě stejný, akorát nehrajete na plastovou kytaru, ale hrajete na skutečnou elektrickou a učíte se, jak teda tu kytaru ovládat. Já mám za sebou asi 20 hodin, což by tak odpovídalo tomu, jak jsem hrál, a v podstatě od začátku procházíte hru. Učíte se jednotlivý songy, kterých ta hra obsahuje asi 40 nebo 50 napříč několika žánry, z klasického roku přes hard rock, po indie rock moderní, všechno, co vás napadne, a pokud potom po vydání hry to vychází samozřejmě další DLCčka, doplňky, nová alba, nové písničky. Tímto bych vás vyzval, abyste sledovali můj blog rocksmith.playman.cz, kde se budeme průběžně prostřednictvím blogových postů i videí setkávat a já vám vysvětlím a zkusím pro vás zjistit, jestli opravdu má smysl se Rocksmith zabývat, ať už jste začátečník, pokročilý nebo profesionální kytarista, zda je to vhodný doplněk k učení, zda vám nahradí učitele a zda je to opravdu zábava. Takže se těším na shledanou.